Dobrý podvečer, vážení přátelé, naši milí posluchači. Je pondělí a já jsem tady pro vás. V první řadě bych chtěl se s vámi podělit o to, co jsem si dneska přečetl. Podle jedné nebo několika konspiračních teorií se tvrdí, a nikdo nemůže vyloučit, že to není pravda, ale ani to nikdo nepotvrdí, že firma Pfizer-BioNTech má smlouvy se všemi státy, které od něj odbírají tu vakcínu, takzvanou vakcínu, která vakcínou není, tedy Pfizer. A tam se uvádí jedna věc, za prvé, že se státy zavazují, že to proočkují, pokud možno všechno, celou populaci, aby se zabránilo onomu pandemickému šíření covidu. To je jedna věc. Dále se tam uvádí, že se nebudou používat známé a v podstatě velmi, řekl bych, laciné léky, jako je ivermektin při tom už horším způsobu onemocnění covidem. A jako prevenci, anebo těsně po tom nakažení izoprinosinem nebo neosinem a dalšími těmito léky. A tam oni říkali, že to nebudou používat. A tvrdí, že jsou to hoaxy, že jsou to konspirační teorie. Ale vzpomeňme si na to, jak oni tady u nás plně, v podstatě, jakoby plnili ty body té smlouvy, protože vůbec nechtějí naše ministerstvo zdravotnictví používat ivermektin. Navíc teď tvrdí, že ten ivermektin, který byl na skladech a měli ho někteří lékaři, takže už má prošlou expirační dobu, on je to velice levný lék v podstatě, takže se s tím nesmí používat. Já jsem se dneska taky dočetl, že měl u jednoho pána, jeho otec měl těžký průběh, nebo matka, někdo z rodičů, těžký průběh covidu, byl v nemocnici a on nechtěl, aby mu tam dávali ten kyslík. Protože se dočetl, že ten kyslík v podstatě zhoršuje ten stav, protože by se měl dávat spíš lék na ředění krve, protože tam poté především z AstraZeneca je to zjištěné, ale jsou náznaky i u toho Pfizeru, tam se jedná o nějaký zánět srdečního svalu a tak dále. Zkrátka chtěl, aby mu tomu rodiči některému dali ten ivermektin. Ten lékař odmítl, takže si nechali ho tam. Měl velmi těžký ten průběh. A takže si ho odvezl domů, sehnal si ten ivermektin, nebo ho měl, nasadil ho přesně podle té spočítány, podle váhy a tak dále, aby mu neublížil. A ten rodič, a teď znova opakuju, nevím, jestli to byl otec nebo matka, to přežil, uzdravila se. Ten pán nebo ten muž, co to psal, tak tvrdil, že kdyby to neudělal, takže ten rodič, některý, buď matka nebo otec, by to nepřežil v nemocnici. Takže to jsou konspirační teorie. Dále, četl jsem už minulý týden, a už jsem to tady v krátkosti řekl, studii izraelských lékařů, vakcinologů, kteří zjistili, že v podstatě ty nebezpečnější jsou ti pacienti nebo lidé, kteří mají Pfizer a mají dvě dávky. Protože oni totiž vůbec nejsou imunní oproti tomu na ty nákaze toho covidu. A navíc, protože se nemusí testovat, tak je všeobecný světový trend, tak jsou velmi širokými roznašeči a roznášejí to mezi okolí. A je úplně jedno, jestli to roznesou mezi očkované, neočkované. U nás se píše lež. U nás totiž říkají,
že ti lidé, kteří se teď nakazili covidem, a bylo jich necelých 200 včera, takže jsou neočkovaní. No, protože ty očkovaní se ani netestují, tak to nemůžou vědět. To je zase jenom záměr. A navíc, dneska jsem četl článek našeho předního vakcinologa, který si udělal analýzu, jmenuje se Marek Petráš, který udělal analýzu z 15 významných světových studií a ta jeho analýza ukázala, že jedinci, kteří prodělali COVID-19, mají proti reinfekci vysoce efektivní ochranu, a to až po dobu jednoho roku. Uvádí pan vakcinolog Marek Petráš, že jejich očkování je zbytečné a nebezpečné. Já jenom dodávám, že podle amerických lékařů některých, kteří nejsou zapojeni do toho systému zločineckého, tvrdí, že ta přirozená autorita po prodělání covidu je dlouhodobá a nevylučuje pan profesor Brooks, že to bude celoživotní imunita. Takže tady píše dál Marek Petráš, že lidé, kteří prodělali, jsou dlouho chráněni. A navíc tvrdil, že by tu jeho analýzu z těch, říkám, 15 nejvýznamnějších světových studií by měl v nejbližší době publikovat americký odborný a velice, velice prestižní časopis lékařský, tedy JAMDA. Jak se to píše, JAMDA, nevím. Takže tato analýza podle Marka Petráše ukázala, že z více než 10 milionů lidí zařazených do celkem 15 studií bylo infikováno přes 67 tisíc jedinců. Přitom ale jen 422 z nich, což je 0,6%, bylo během následujících 3 až 12 měsíců opakovaně infikováno. Souhrnná účinnost přirozeně získané ochrany dosahovala tudíž 87% vážení. Tato účinnost dokonce stoupla na úroveň téměř 92%, pokud byla hodnocena u jedinců se symptomatickou reinfekcí. To znamená, že ti lidé dostali ten divoký virus a nikoliv ten, řekl bych to, laicky kultivovaný, který se dává v tom Pfizeru především. A to tělo si vytvořilo ty protilátky na všechny možné tyhle ty viry, které mají ty různé ty kmeny a které se tam různě montujou. Tak. A přitom on nechápe, pan vakcinolog Marek Petráš, proč se vede vůbec polemika o tom, zdali jsou ti lidé, kteří prodělali ten covid, chránění. A on odpovídal, že to souhlasil s tím, že mají přirozenou ochranu a že to potvrdila vysoce efektivní ochrana. A to až po dobu jednoho roku. Tak a teďka ještě další věc je tam, že pracuje s kolegy a využívají veškeré studie a data i ze 3 českých nemocnic a sledují jak ochranu očkovaných po druhé dávce, tak i těch, co si covidem prošli. A ukazuje jim ta studie setrvalost přirozeně získané ochrany v období, kdy je varianta Delta v České republice naprosto dominantní. Zatím to vypadá, říká Marek Petráš, že je i dnes přirozeně získaná ochrana extrémně silná a že to vůbec pro ně není velkým překvapením a nechápe, proč rozhodují o tom, že nechtějí uznat tyto protilátky ministerstvu zdravotnictví a tým, kterém nejsou odborníci, ale lidé vystudovavší naprosto jiné obory. Ani jeden lékař tam není. To je třeba pan Smejkal a tadyhle v té skupině MES, tak ani jeden lékař tam není, ale ty rozhodují. A dneska jsem se dočetl, že náš skvělý ministr zdravotnictví, který byl tak skvělý, že po jeho vyhození ho museli vzít zpátky, no on to už asi nikdo jiný nechtěl sebrat. Takže
Ten opět prohlásil, že veškeré tyto studie, které jsou nejvýznamnějšími univerzitami a odborníky kapacitami na světě, je pro ně neprůkazná a že zkrátka se bude muset očkovat. Přesně tak, jak to je pravděpodobně v té utajované smlouvě, kterou označují tihleti lidé za konspiraci a lži. Takže tady to jasně vidíme, že a ještě navíc, on, pan Marek Petráš, varoval lidi, protože to se dělalo hodně v západní Evropě, že tam už se to ví delší dobu, tady se to k nám vůbec nedostalo. A tam byly skupiny lidí, kteří si na sociálních sítích scháněli čerstvě nakažené lidi s covidem a chtěli se s nimi setkávat, a aby se nakazili, protože věděli, že když ten covid prodělají, a když to byli mladší lidi, tak ho prodělali v podstatě bez nebezpečí života, takže budou mít daleko a mnohem silnější imunitu a dlouhodobou než potom očkování. Další informace, tentokrát ze Spojených států, hovořila o tom, že tam lékaři ve Spojených státech pečlivě sledovali počet lidí, kteří dostali druhou vakcínu Pfizeru, a jejich problémy. Narůstá to už do 10 000 a do 1 000 narostl počet zemřelých lidí, kteří zemřeli po druhé vakcíně. Některý z nich dostali tak silný covid, že ho nevydrželi už po první vakcíně. A znova opakuji, náš ministr zdravotnictví Adam, který není lékař a věří poradní skupině, kde není ani jeden lékař, tak opět dneska řekl, že se zkrátka nebude uznávat ta přirozená imunita, kterou si lidi u certifikovaných laboratoří, to znamená, že to jsou laboratoře, které na to mají papír, že jsou opravdu schopní to zjistit naprosto přesně. A vy, kteří jste si nechávali změřit vaše protilátky, tak mi potvrdíte, že v tom certifikátu, který dostanete z té laboratoře, je napsáno, že se tam zkoumalo protilátky na SARS-CoV-2, tedy na COVID-19. Takže keci pana ministra zdravotnictví o tom, že není jednoznačné, že to bude ta přirozená imunita bránit i proti všem těm, oni jak říkají, mutacím, tak vrdol, že a nebo věří těm poradcům, kteří jsou zaplaceni z WHO, a možná, že jsou zaplaceni, protože pan Smejka sem přijel kvůli tomu z Ameriky, takže jsou možná zaplaceni i od Pfizeru, to nevím, ale to, co tvrdí, je naprostý nesmysl. Dokonce je tvrdil, že tam jsou mnohé případy s fatálními důsledky, když očkovaný dvěma dávkami ten covid dostane. A znova tam připomněl, že nikdo netestuje očkované, to znamená, že ti očkovaní mohou beztrestně, bez jakéhokoliv testování, šířit covid vesele dál mezi lidi, a všichni, kteří jsou očkováni Pfizerem, tak nemají jistotu, že to nedostanou, ale mohou mít jistotu, že to nebudou mít tak těžký průběh. Co je to platné? Oni můžou mít v podstatě průběh velmi lehký, ale i tak budou muset potom při pozjištění, náhodou, kdyby šli doktorovi, když jim nebude dobře, sedět doma 14 dní. A znova přituhuje. Už znova se tady objevily země, ze kterých, když přijedete dovolený, testy, netesty, musíte mít 14 dní karantény. Takže znova nás tady připravují na nesmyslné lockdowny a oni to ani nevyloučili, že bude ten lockdown. Dále se tady pan Petráš zmiňoval i o tom, že z vakcinologického, ne vakcinologického, ale vědeckého hlediska je velice zajímavé, že nebyl
detekován v loňském roce žádný chřipkový virus. Každý rok po celá desetiletí, no můžeme říct staletí, tak od toho 1918, kdy tady přišla první ta španělská chřipka, tak se tady objevovaly vždycky na podzim chřipkové epidemie a umírali na to lidi. Nebyl detekován. No samozřejmě, protože zase, a znova tvrdí tyhleti panáci, že to jsou konspirační teorie, tyhle ty jejich nosošťourače, oni totiž detekují veškeré viry. Veškeré viry. Takže tam člověk může mít normální virus chřipky, kterou by se vypotil a paralénem by to a čajem by to vyležel za, jak se říká, že neléčená chřipka trvá týden a léčená chřipka lékařem trvá 7 dní a bylo by to v pořádku a nemuseli se dělat žádný lockdowny. Takže to je podle vakcinologů a odborníků velice zajímavé, protože je nepravděpodobné, že ten virus chřipky by v loňském roce, tedy v nadcházejícím podzimu to bude rok, se vůbec neobjevil. A je docela možné, to bylo mezi řečí řečeno, že ten lockdown, a já nevím, to šílenství, že v podstatě bylo tady vyhlášeno jenom na virus chřipky, nikoliv ne na COVID. Takže tohle to jenom bych chtěl říct. A já nechápu naprosto, naprosto nechápu, teda takhle nechápu, je mi to proti srsti, ale znova to nahrává na to, že nějaké ty smlouvy s tím Pfizerem nebo s tím WHO, který to prosazuje, to je Mezinárodní zdravotnická organizace, tak že tady musí existovat. Rakušané se na to vykašlali, dokonce jsem se dočetl, že už se i ve Spojených státech se uvažuje o tom, že uznají testy na protilátky certifikovaných pracovišť proti COVID-19. Na druhou stranu největší šílenec a zločinec proti lidskosti Fauci, který je hlavním člověkem v americké administrativě, vyhrožuje, že se bude muset udělat lockdown a že se bude muset očkovat nejenom třetí, ale i čtvrtou a nevyloučil ani pátou dávkou. Zkrátka, je to člověk, který je zaplacený. To mi nikdo nevysvětlí. Takže tady jenom kvůli tomu vidíme. A znova, a dneska jsem se taky dočetl, že už je třetí výnos nejvyššího správního soudu o tom, 3 lidi už to tam dali a vyhráli ten soud, nejvyšší správní soud, že pokud měli certifikát z té laboratoře, že mají dostatek množství protilátek proti tomu COVID-19, takže nemá stát právo je diskriminovat. To znamená, jo, a ten Fauci, to jsem zapomněl říct, tam řekl ještě jednu věc. Když to, a teď to cituju tak, jak to tam bylo napsané, já to tady mám před očima, když to nejde dobrovolně, tak to půjde nařízením, to znamená povinně. Tak tohle to tvrdí ten šílenec Fauci. No a ten druhý šílenec, náš šílenec Fléger, už tady tvrdí, že na COVID zemřelo 40 tisíc lidí a že dalších 40 tisíc na to zemře, když se nebude očkovat a já nevím, co ještě. Já bych tyhle ty lidi zavíral Chocholouškovi. Škoda, že už Chocholoušek nefunguje v tom filmu. Takže to bylo jenom k tomuhle tomu, že čím dál víc teďka vědci přicházejí na to, co my, lidé z praxe, a víme, kteří jsme si nechali udělat změřený těch protilátek a jak říkám, oni taky tvrdili, že ty protilátky do půl roka vymizejí. Ta, mimochodem ta izraelská studie tvrdí, že očkovaní Pfizerem 2 dávkami Pfizeru, takže jsou 6x až 13x ohroženější reinfekcí COVID-19 nežli lidé, kteří nejsou očkovaní, neprodělali COVID
ale mají přirozené protilátky, které si tělo vyrábí samo. Takže a ti lidé, to znova tam uváděli, ti Izraelci, kteří covid prodělali, tak těm by, a to říkal i Marek Petráš, těm by mohl to očkování uškodit. A právě proto, že tam vzniká potom, on to řekl, vysvětloval vědecky, já tomu nerozumím, nejsem v tom vzdělán, řeknu to lidově. Zkrátka, když má člověk hodně protilátek a ještě mu tam píchnou něco jiného a on má protilátky na základě takzvaného divokého viru se všemi možnými odbočkami, mutacemi a tak dále, nikoliv jenom na úzce specializovaný jeden virus nebo jednu mutaci toho koronaviru, jako je to očkování, a když to píchnou, tak tam vznikne taková, že se mu zkrátka ten imunitní systém zblázní a může být ohrožený na životě. Takže tady jasně vidíme, že naše ministerstvo zdravotnictví mu vůbec nejde o zdraví lidí, vůbec mu nejde o zdraví národa. Jde mu jenom a jenom zřejmě o plnění jakési tajné smlouvy anebo o plnění příkazů někoho, kdo opravdu chce ty lidi uzavírat doma, ovládat a v podstatě je likvidovat. Tak to bylo o tom covidu, co jsem se teď dočetl během toho minulého týdne, co jsme se neslyšeli, teda takhle. A teď je další věc. Říkáte mi, nebo ptali jste se mě i v mailech a na SMS-kách, že jste si přečetli na Facebooku, že Jiří Kobza tam napsal, že lidé, kteří chtějí a fandí a podporují pana Volného, aby si ho vyškrtli z přátel. A nevysvětloval proč. A lidi se mě ptali, SMSky přišly nějaké, maily přišly nějaké, tak jsem to zjišťoval, Jirkovi jsem volal. Tak si představte, že Jiří Kobza zajistil u toho administrativy sněmovny exkurzy dětí ze školy, kam chodí jeho dcera. Ty děti tam přijeli tím autobusem spolu se svou učitelkou a zároveň tam s nimi šla i nějaká pracovnice té sněmovny, která to má tyhle ty návštěvy na starosti. A protože tam je jasně příkaz usnesení sněmovny, že všichni lidé, kteří jdou do sněmovny, tak musí mít roušku nebo respirátor, tak ty děti si poctivě nasadili ty roušky nebo respirátory, to nevím. Už někde nějakým vestibulu se tam vyskytl pan poslanec Bojko a hulákal tam na tu učitelku a na tu pracovnici sněmovny, proč ty děti zabíjí, že nemůžou dejchat, proč to nesundají. No a Jiří Kobza jako organizátor říkal, protože to tady je nařízené. A protože já taky nesouhlasím s těmi opatřeními, nicméně nařízení by se měla dodržovat, protože jinak by tady byla anarchie, no takže ty děti tam v těch respirátorech budou. A ptal se dětí, jestli to někomu hrozně moc vadí. Děti řekli, že ne, že chtějí se podívat, jak vypadá sněmovna. Tak šli dál a chytil je tam pan poslanec Volný a udělal z toho ohromný extempore. On počítal s tím, že pravděpodobně, a teď to mi Jiří Kobza neříkal, tohleto se domýšlím, to je moje spekulace, pravděpodobně se domníval, že tam budou přítomní nějací novináři, protože většinou se tam vyskytují, tak tam udělal sprostou, ale opravdu sprostou, sprostý výstup. Řval, děti byly vyplašené, řval tam na ně, proč to nosejí, ať si to sundají a já nevím, co ještě. A dostali se do sporu tedy s Jiřím Kobzou, no a ten se s ním potom odmítl bavit, protože se říkal, že se s hulvátem a šílencem nebaví. A proto
napsal, aby lidé, kteří podporují tohoto poslance, bohužel, tak aby si ho vyškrtli z přátel, protože se s ním vůbec už nehodlá dohadovat, co pan poslanec dělá dobrého nebo nedělá dobrého. Jenom jednu věc vám dodám ještě z toho, jak jsem se už předtím dozvěděl ze sněmovny, že i kdyby pan poslanec Volný nebo Bojko, ale tam dávali každou schůzi nějakou novelu zákona nebo nový zákon nebo cokoliv změněný ke změně, tak to nikdy nikdo neodsouhlasí, protože se s ním nebaví. Všichni jsou proti němu vysazení a naštvaní, protože jakmile on přijde bez roušky, tak zaprvé museli kvůli panu Volnému a Bojkovi, ale především kvůli panu Volnému, museli udělat plexisklo kolem řečniště. A takže si tam ti obyčejní poslanci připadají jako akvarijní rybičky. A navíc, když tam pan poslanec domluví ty svý hlody, tak tam musí přerušit schůzi a musí tam přijít ta pracovníci nějaké hygienické služby a vydezinfikovat to všechno, aby se náhodou ti ostatní poslanci nenakazili. Já nesouhlasím také s tím nošením roušek, ale jsou obchody, kde opravdu už to tam nemám na sobě. A setkávám se docela se sprostými odezvami. Pak jsou obchody, kde si tu roušku radši vemu, protože se nechci pořád hádat. Přece jenom už je člověk starší a už ho to nebaví nějaký to hádování s nějakýma idiotama. Ale strkám si to tak, abych mohl dechat nosem. Takže to tam běžně nosím pod nosem, tu ten respirátor je úplně na nic a je klid. Já si dejchám normálně a ti žvouni, kteří nosejí ty respirátory i venku, když jdou do lesa, nebo na kole jedou, anebo když jedou autem sami, tak to nosejí na té hubě, tak ti jsou ticho. A já mám taky klid. Takže takhle to asi je. To byla věc, kterou jste se na to ptali, proto o tom hovořím. Tak a měl bych tady ještě jednu věc. Říkal nám Tomio, že se tam u něj objevil pan starosta Prahy 6 Kolář s nějakýma dalšíma lidma z TOP 09 a pověsili na plot kolem domu Tomia Okamura plakáty propagující TOP 09 a vůbec to šílenství spolu. Řeknu jinou věc. Když my jsme tady nechávali na náš dlouhý velký plot dát velké banery, tak museli jsme dát oficiální svolení politickému hnutí, tady v tom případě SPD, a museli jsme se dohodnout na nějaké ceně za pronájem, aby tady na soukromém majetku mohl být nějaký reklamní plakát, banér, cokoliv politické strany, musí tam existovat nájemní smlouva, musí tam existovat souhlas a musí tam existovat byť jen symbolická cena za korunu. Ale tak to musí být taky zákon. Tento zákon vůbec zřejmě nezná pan starosta Prahy 6, Ondřej Kolář, TOP 09, anebo na něj zvysoka kašle, protože asi připadá beztrestný, a pověsili na ten cizí plot ty svý politický keci. Tomio Okamura to řešil tím, že si na Facebooku, na sociálních sítích povzdechl nad ubohostí té koalice Spolu, která vůbec nedodržuje zákony a dělá si, co chce. No a tam by nesměl být ten sluníčkář Fendrich, aby z toho nenapsal článek jako hrom, jakože ten Okamura, a aby další na seznamu zprávy to bylo taky, že to měl přejít úsměvem a takovýhle věci. Pro boha, proč? Oni mu tam někdo na jeho vlastní majetek nezákonně něco pověsili a on by to
měl přejít mlčením? Můžu vám říct, že my, když jsme tady měli, a bylo to už drahně zpátky tomu, před krajskými volbami, se kterými tehdy šel dohromady SPD, SPO, Zemanovci, tak tady vedle ve vesnici je šílenec, který má dodneska na svém baráku veliký plakát Milionů chvílek, kde je ohromnými písmeny napsáno nikdy to nevzdáme. A tenhle ten člověk sem v noci, protože on jezdí tím dodávkou, sem v noci přišel a nožem to ten banér na krajské volby rozřezával. Tehdy jsem ho nechytil. Pak byly volby v roce 2017, tady to bylo myslím v roce 2015, nejsem si tím jistý, ale v 2017 jsme opět povolili SPD dát banér na náš plot, opět tam musela být smlouva, opět tam muselo být teda smlouva o pronájmu, opět tam musel být uvedená částka jakási. A tenhle ten člověk, a já jsem čekal, kdy přijede. A opravdu jsem se dočkal, takže jsem viděl, jak tady zastavil s tou dodávkou a já jsem šel pozdě spát, takže, anebo jsem se už budil, to už si nepamatuju, zkrátka jsem zaslechl ten hluk toho motoru, bouchání dvířek, tak jsem otevřel okno z prvního patra a viděl jsem, jak tam jde k tomu baneru zase s nožem v ruce. Protože tady máme zrovna Lucernu. Jo, přesně u toho místa, kde byl ten banér, je veřejné osvětlení. No a tak jsem na něj zařval, že si toho nenechá, že po něm začnu střílet s dukovkou a že se mu trefím do zadku. Já jsem to řekl jinak. On něco vykecával, tak já jsem tu dukovku vzal a nestřelil jsem po něm, to je jasný. Ale střelil jsem do toho auta, do toho boku toho auta. Tak utek a odjel. A pak už jsme měli klid. Ještě jsem za něj řval, že příště budu střílet na něj. Takže tady na jednu stranu vidíte, co to je za idioty, kteří nedodržují sami zákony, ale řvou o tom, že ten druhý je nedodržuje, já nevím, co ještě. A ještě se diví tomu Okamurovi, že se v podstatě ohradil. Tak, vážení, to bylo to, co jsem vám chtěl tentokrát říct, co se událo za ten poslední týden. A podívám se, jestli tady máme ještě na to. Jo, tady nám přišel poděkování ze Slovenska a že se jim líbí naše písničky a že by byl rád, kdybychom víc hráli hudbu od pana Forgáče. Dobře, může se to stát, můžeme tam ho zařadit, pana Forgáče, častěji. Tak podíváme se, co. Tak a tady mám důležitou věc. Vážení přátelé, taky jste si hodně psali a dokonce mi napsal náš kamarád Petr Dětkas, z Dětkase, jestli náhodou Lenka Procházková u nás nemá zaracha. Nemá zaracha. Ono to bylo ze zcela jiných důvodů, aby kdo jste poslouchali ty přímé vstupy z Příčov, tak vám tam na sebe práskla, proč to je. Protože po dlouhých letech, kdy byla sama, tak už má přítele a je šťastná, a jí to moc přeju. A tak přes to léto využívali té možnosti být spolu, jezdit po vejletech a říkala, že do rádia půjde až na podzim. Zítra tady bude. Takže si ze zítra budu s Lenkou Procházkou povídat. A musím udělat ještě jednu v podstatě upozornění. Ve středu od 19. tady bude opět Ivan Kratochvíl. A budeme se bavit opravdu o velmi důležité věci a to, ale já to nebudu prozrazovat, on vám to řekne Ivan Kratochvíl sám. Takže není to o tom jeho případu, tam se neděje nic novýho. Jenom to, že ho neustále volají k výslechům a šmírujou ho. Když tady byl posledně, protože on nechce dělat pořady po Skypeu, on říká, že to není ono, že musí být v tom přímém kontaktu, tak on vždycky, musíme končit co nejdřív, tedy v 9 hodin, aby to stihnul do 10. hodiny domů. Má to od nás asi 20 minut. A
posledně, když tady byl, tak hned ten den, večer, než jsem si šel lehnout, tak mi přišla o něj SMS-ka, že ta kontrola, který oni ho, ty policajti chodí ho kontrolovat, ne každý den, ale chodí kontrolovat, buď po 10. hodině, jestli už je doma, že on musí být od 5 hodin, od 10 večer do 5 hodin musí být doma. Takže oni mu tam chodí kontrolovat třeba před 5. hodinou ráno, jestli je doma. A potom po 10. No a ten, tu středu, kdy byl tady, nebo ten den, kdy byl tady u nás v rádiu, já nevím, jestli to byla středa, už se nepamatuju, tak prosím vás, oni tam přišli, ty policajti, 22 hodin a 1 minuta. Ten policajt musel čekat někde v autě před barákem, nemohl si dovolit tam přijít před 10. Tak tam přišel minutu po 10. Určitě nás poslouchali a říkali si, ha, on tam říkal, že je v tom studiu, on to taky nemusí stihnout. Ivan to stihne. Takže to aspoň vidíte, jak se tady dělá, co se tady děje. A ještě jednu věc jsem vám chtěl říct. Už je to druhý případ, že byl člověk odsouzen za podporu terorismu a terorismus jako takový jenom tím, že pomáhal donbaským vlastencům bránit svoje domovy, svůj zem, své děti, rodiny, továrny, domy proti ukrajinské vládní armádě. Dostal 20 let. 20 let. A na druhou stranu člověk, který spáchá loupežnou vraždu, dostane 6 let a za 3 roky opustěj. Tady aspoň vidíme ten dvojí metr, který tady je. Oni zkrátka jsou pro fašistický, banderovský, ukrajinský, kyjevský režim. A další, poslední věc, kterou jsem ještě chtěl říct, já mám obavy o zimu, protože už se ozvala ruská strana s tím, že zatčení jejího občana z Ruské federace tady v Praze na základě ukrajinského zatykače za to, že se podílel na, jak oni píšou, anexi Krymu, takže to nezůstane bez odezvy. Současně jsem si přečetl, že jsou tam 3 problémy, je dokončený Nord Stream 2. Ten Nord Stream 2 byl udělaný proto, aby do západní Evropy mohl proudit ruský plyn a nešel přes Ukrajinu, která ho kradla a ještě dělala obstrukce. Ale jsou tam 3 nějaké závady. Já jsem to dál nečetl. A to znamená, že ještě budeme, než se spustí ten Nord Stream, samozřejmě nám to přijde, nám se to projeví na peněženkách, protože budeme, a už to kupujeme ten, teď je to paradox, zatím běhá ještě ten plyn přes tu Ukrajinu, přes naše území, původně ten plynovod byl až k nám, ale on tady taky končí. No a pak je tam další zase do toho Německa, protože jsme přeposílali, ale oni, my jsme si ten plynovod stavili za naše peníze a za ruské peníze na jejich území. A pak jsme to debilové prodali RWE, německé firmě. Takže aniž by se cokoliv změnilo, ruský plyn proudí k nám, tady si ho jakoby od Rusů kupuje německá firma RWE, aniž by hnula prstem, aniž by otočila jedním kohoutkem, tak si k tomu přidá 20-30% zisku a prodává ho nám, lidem. Už jenom to ukazuje, jací zločinci tohleto všechno u toho byli, kteří to povolili. A opakují, kdo to byl. ODS, KDU-ČSL, a to mám na mysli i topku, protože ta vznikla z KDU-ČSL, a byli tam ještě zelení v té době. Takže tito lidé nám v podstatě zdražili strašlivým způsobem plyn. No a jestliže Ruská federace teď říká, že nebude bez odezvy
ten, řekla to Marie Zacharovová, mluvčí Kremlu, tak mám ohromný strach z toho, že nám přiškrtějí ty Rusové kohoutky. A potom jsem zvědav, co budou řvát ty idioti, kteří v podstatě ničí ekonomiku České republiky tím, že úplně nesmyslně nadávají na Ruskou federaci a Čínu. Jsem zvědav, jak raketově se zvedne nejenom elektrika, ale i plyn. A mám obavy, aby nám opravdu nepřiškrtili, protože jsem se dočetl, že oproti loňskému roku máme o čtvrtinu menší zásoby, než jsme v těch zásobnících havarijních, to znamená, kdyby náhodou to přestalo se posílat, než jsme měli v loni. Takže oni už ho Rusové posílají mi. No já se jim nedivím, když na ně furt nadáváme. A když jsme nepřátelská země, my a Spojené státy, nikdo jiný. A přesto tvrdí ti naši energetici, že by to pokrylo spotřebu republiky, ty zásoby, kterou mají o čtvrtinu menší, že by to pokrylo na 2 měsíce. Jenže ona ta zima je delší. A samozřejmě, když má přijít, a zase jsem četl, že má přijít nějaká, že vzniká nějaký arktický vzdušný vír a že ta zima bude krutá a že největší mrazy přijdou v únoru, jo, že jsme takovou zimu už dlouho tady neměli. Asi pamatuju, že to píšou každý rok tyhle ty lidi. No ale kdyby přišla tvrdá zima, no tak samozřejmě se topí víc a toho plynu je spotřeba víc. Bude to ještě zajímavé. A pro nás nic dobrého. A poslední věc. Nedávno jsem si přečetl, jak v Praze a vůbec v České republice se ztratili ruští a čínští turisti. Pan Hřib, pan Kolář a podobní kolaboranti, podobní v podstatě protičeští politici se zapříčinili o to, že má Česká republika ohromný propad v příjmech právě z toho velkého množství těch turistů. A nejvíce turistů sem přijíždělo, a s tím nemá společného nic COVID, sem přijíždělo z Ruska a z Číny. Jenomže na rozdíl od nás, nebo většinu těch sluníčkářských politiků, z těch demožumpy, pirátostanu, tak na rozdíl od nich, jak Číňané, tak Rusové jsou vlastenci. A jestliže na ně některý stát taková prťovoučká zemička, tak jestliže na ně tady kydá kýble špíny horem dolem, no tak oni sem jezdit nebudou. Oni nám přeci nebudou dávat svoje peníze, aby jsme se tady měli dobře, jezdí někam jinam. A už je to slyšet na pražských podnikatelích, kteří byli na ten turistický ruch navázaný. Hotelé, hoteliéři, ty drahé restaurace, protože tam Češi nejdou. No kdo by si tam šel na smažák za 600 korun, že jo? Jenomže ty Číňani a Rusové ty prachy měli, no tak jim to nevadilo. Tak to je další důsledek naší nesmyslné zahraniční politiky, kterou nedělá absolutně neviditelný a neschopný ministr zahraničí Kulhánek, kterou dělal absolutně neschopný a poslušný ministr zahraničí předchozí, tedy Petříček, a dělají to místo toho nesmyslně primátor Hřib, Ondřej Kolář, starosta Prahy 6, a korunu tomu nasadil ten psychopat z Prahy Řeporie, ten Řeporiec. Takže ona nestačí, že ten Hřib satan totálně, ale totálně zneprůjezdnil Prahu. A pro nás, kteří musíme, když někam jedeme, projet přes tu Prahu, protože neexistuje žádný obchvat, naštěstí tam je Blanka, že ta, pokud teda funguje, tak se tomu projede tou Blankou. No jo, jenomže vyjedete z ty Blanky a oni tam zase tam snížili ty pruhy tak, že se to zacpe hned, když s ní vyjedete. No, zkrátka dobře,
Piráti ukázali v Praze, jak by to vypadalo s Českou republikou, kdyby jí vládli oni. Tak. A teď se podíváme na, podívám se nejdřív ještě na nějaké maily, jestli tady jsou. Tady mi píše právě o tom Karel Solomouce. Pane Kapone, nedívte se, že vláda nechce uznat přirozené protilátky. Vždyť Evropská unie objednala asi 1,7 miliard vakcín. Nevím, zda Česká republika dostala příkazem nebo z vlastní vůle má objednáno pro druhé pololetí a začátek příštího roku 23,9 milionů vakcín v ceně 9 miliard korun. Jinde jsem ale četl až 40 miliard korun. Přičemž je již proočkováno přibližně 10 milionů vakcín. Z těch 23,9 milionů vakcín odkoupí Slovensko 1 milion a 2,9 milionů, tedy 10%, jsme se zavázali předat chudším státům. Některé jsme již darovali ty vakcíny Vietnamu, Hongkongu a některým státům Afriky. Dále jsem se dnes dočetl, že jako stát budeme likvidovat v říjnu cirka 55 tisíc dávek AstraZeneca, kterým končí respirační doba. Občané nemají zájem o tuto vakcínu a darovat se již nestihne. Z toho vyplývá, že když máme nasmlouvané takové množství vakcín, o smlouvě jste se dnes zmínil v relaci na dopisy, tak stát bude tlačit na občany, aby se nechali očkovat, aby ty peníze nepropadly, ať to stojí, co to stojí. O zdraví nejde, ale o to, aby těm papalášům nikdo nevyčítal zbytečně utracené miliardy. Už se těším na tu propagační kampaň. Zdraví Karel z Olomouce. Pane Karle, díky za doplnění. Já jsem taky četl ty počty těch vakcín, ale nenapsal jsem si je, takže jsem je radši neříkal, abych je nesplet, takže díky za to. Ale tady se jedná o to, že opravdu, ale opravdu se nejedná o zdraví lidí, ale jenom o kšeft. Protože kdyby se jednalo o zdraví lidí, tak ti, kteří prodělali covid a mají vysoký protilátky přirozený a díky tomu divokému viru proti všem mutacím jsou imunní, tak by je nenutili se očkovat. Jenomže oni je budou nutit očkovat a blbnout je a mnoho z těch lidí, kteří mají ty přirozené protilátky, na tom může doplatit. Já osobně se očkovat nedám, i kdyby mě kvůli tomu měli zavřít. Tak, vážení přátelé, ještě jedna věc je tady a to je ten zelený úděl, protože ten zelený úděl odsouhlasil Andrej Babiš a v podstatě nás to bude vrhat, jestli to opravdu, a ona to udělá, ta Evropská unie, tak nás to vrhne o 200 let zpátky. Takže prosím vás si to u těch voleb uvědomte. Tak, já se jdu podívat na závěr té první hodinky, jestli nepřišla nějaká SMS-ka. A jinak telefon do studia Beta, tedy 731 720 756 je už zapnutý, takže ještě za těch 7 minut můžete i volat. Potom si dáme přestávku a po přestávce už budete moct volat úplně normálně. Tak tady jo, taky jsem to četl. Ano, četl jsem to, dostal jsem to ze Slovenska, od našich posluchačů ze Slovenska, že Pfizer povolil Slovensku jako první zemi na světě zahájit očkování dětí ve věku od 5 do 11 let vakcinačním roztokem Comirnaty 500 a očkovat se začne okamžitě. Takže ano, Slovensko si to odsouhlasilo a začnou ty děti očkovat. Můj dobrý přítel a skvělý lékař, pediatr, který má 48 letou praxi, tak ten tvrdí, když jsem si s ním povídal o tomhletom, ze své o očkování se hodně zabýval a vakcinaci, protože ty děti taky očkoval, že jo? A on řekl, že očkovat Pfizerem, nebo tím od toho Pfizeru, tou vakcínou,
děti do 16 let je zločin proti lidskosti, protože děti do 16 let mají brzlík. Teprve okolo 15. 16. roku, většinou o 16. a výš, ten brzlík zaniká a ten brzlík má jednu jedinou důležitou funkci. U těch malých dětí, u těch mláďátek, zvyšuje mnohonásobně imunitu proti všemu. Právě proto, aby ty malé děti neumíraly. A lidi, kteří nutějí takhle mladé lidi, dokonce od 5 do 11 let, očkováním nějakým sajrajtem, tak ty přímo ohrožují ty děti na pozdějším zdraví. Je to neskutečné, neskutečné. Tak, tady píše někdo, nepodepsal se tam, nevím. Jo, počkejte. Jo, to je Soňa. V současné době karanténa při návratu z ciziny 5 dní. Jo, tady je Soňa. Děkuju, Soňo, ale já jsem tam četl někde v nějakém článku, že se zase zvažuje při těch velmi nebezpečných zemí na 14 dní. Takže zatím to nechali na těch 5 dní, no uvidíme. Tak tady mi někdo nadává a dokonce mi nepíše ani správný jméno. On to nepíše, ten člověk, proto, že by to spletl. On to píše proto, aby urážel. Takže tenhle ten člověk už si tady nezapíše. Tak, pane nebeský, už se mi tady neobjevíte. Už jste zablokovali. Víte, pokud má někdo jiný názor, tak já jsem ochoten s ním diskutovat, když se chová slušně. A není to úmysl zabít celý pořád, protože jsou tady lidi a to je taky úmysl, který by se začali vybavovat a vybavovali by se celou hodinu. Právě proto, aby se zničil pořád. Tak to já taky nepřipouštím. Ale takové urážky, tak těm se jenom směju. No a právě, že ten telefon má tohleto, takže pan nebeský. Já jsem měl kamaráda nebeského. Ještě jsem hrál ping-pong ze začátku, jo, když jsem jako mladý kluk začínal, tak jsem měl kamaráda, spoluhráče, fandu nebeského, byl to skvělý kluk. Byl to opravdu skvělý, férový člověk. A já, když tohleto jméno přečtu a čtu ty hnusy, co píše tenhle ten člověk, tak si vždycky říkám, že by si měl vymyslet nějaký jiný pseudonym. Tak, mám tady ještě jednu SMSku. Pěkný podvečer, pane Kapal. Koho by podle vás podporoval v současné době Václav Havel? Piráty? Michal z Brna. No to si pište, že Piráty. Václav Havel byl přece dosazen Serešem. A George Sereš to sám prohlásil v jednom interview a bylo to i na YouTube, to interview, kde se vytahoval tím, bylo to po volbě Čaputové, že Čaputovou usadil do prezidentské křesla on, stejně jako v 89. roce Václava Havla, kterého na to připravoval už leta předtím. No tak koho by pan Havel podporoval? No přece ty, kteří chtějí zničit Česko. Vždyť on si představoval úplně jako nejideálnější, že bychom jako stát zanikli, on to neřekl nikdy nahlas. Ale on začal v podstatě tu anabázi s tím odpouštěním Němců. Oni nám zabili Němci 360 lidí během okupace, a dalších 21 tisíc lidí zemřelo na následky věznění, koncentráku a tak dále. A my jsme se měli omlouvat za to, že jsme je potom odsunuli, když to ani nebyla naše zásluha, ale prezident Beneš tenkrát pouze plnil to, co rozhodli vítězné mocnosti v postupinské dohodě nebo konferenci. Takže ten by určitě, ale určitě volil Piráty. Tak, vážení přátelé, máme 20. hodinu. My si tady pustíme pár písniček a ve 8:45 se budu těšit zase naslyšenou. Je po přestávce a já jsem tady zase zpátky.
A vracíme se do našeho pořadu. Takže jdu na další SMSky a znova říkám, telefon 731 720 756 je zapnutý. K tomu telefonu. Mnohdy se mi stává, že když přijdu večer do studia, tak ten studiový telefon je plný nepřijatých hovorů. Já ho neslyším a ten telefon je vypnutý, takže já ho nemůžu brát přes ten den. Je lepší psát SMSky, protože ty se vždycky potom projíždím a na některé z nich i odpovídám, ale telefony, když tady nejsem, tak je nemůžu vzít. První telefon, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, u telefonu Mirek Suchopár, Freiberg, Německo. Já vás zdravím, už jsem vás dobře slyšel, Mirku. No, takhle budu upřímnej, pane Kapale, teď jsem nestíhal, opravdu nestíhal jsem nic, protože de facto 7 nebo 8 týdnů jsem maka bez volna. Po nějakých 13 hodinách denně, takže jako teď to opravdu bylo jako hodně veselý. Ale vy jste tam v tom úvodu zmiňoval to očkování a vůbec ten bordel kolem toho. Je teda pravda, to i tady už i přiznávají lidi, že prostě to je celý jeden obrovský podvod, že to je prostě jenom obrovský kšef pro farmaci. To je jedna věc. Druhá věc, já vím, že to s tím asi možná nesouvisí, ale přece jenom, jak se to jako otevřelo po ty druhé vlně, tak tady, aspoň teda tady v tom Bárensku, tak tady jsou obrovský problémy s zásobováním. Já objednávám zboží a většinou mi potom druhý den volej, ale tohle nemáme. Chtěl jsem po nich vepřovou pečení, i tu si musím předobjednávat, abych ji vůbec dostal. Takže prosím vás, kam se to všechno řídí, nebo kam to dospěje, to si vůbec netroufám odhadnout. Pane Mirku, já jsem četl právě z Německa, že Němci hodně omezili výrobu masa. Že přecházejí na veganskou a vegetariánskou a dokonce veganskou stravu, takže i restauracím budou snižovány příděly masa. A jsou některé školní jídelny, a to na všech typech škol, kde už se vůbec masné výrobky nebo masná jídla nepodávají. Tak jestli to není s tím letím? No takhle, co teda jsem zaslech, nevím, jestli to je pravda, tak proč to zavedli ve Wolfsburgu. Ano, ve Volkswagenu už přestali vařit maso v těch závodních jídelnách, ale já jsem četl, že to je i v některých školních jídelnách a je to stát od státu, teda jako spolková země od spolkové země. Tak. Je to pravda tohle, je to pravda. Je to pravda, to můžu potvrdit a je tady z toho celkem taková, takhle po ty druhé vlně, pane Kapale, to můžu opravdu potvrdit a on se říká povídej a přeháněj, nebudu přehánět, ale ta nálada mezi lidma je tady jako opravdu na bodu mrazu. I jsem to psal Topovi Skálovi, tady už se lidi zapomněli smát. Opravdu, tady už prostě, já to nerozumím tomu prostě. Pane Mirku, ale ono to není jenom v Německu. Já to vidím, když chodíme se ženou nakupovat, tak aby to netahala sama, protože my jezdíme jenom občas a děláme velký nákup, tak ty lidi jsou zachmuření. Ano. Oni dřív tam přece jenom poznali se, potkali se známí a bavili se všechno. Ne, jsou zachmuření, bez nálady. Já se domnívám, jestli tohle to nebyl opravdu, jestli to nebyl účel taky toho, aby lidi, protože když člověk se neumí smát nebo přestane se umět smát anebo nemá důvody, tak se zvyšuje stres a ty stresy samozřejmě zhoršují veškeré nemoci. Je to pravda. Takhle, já zase zmůžu jenom z vlastní osobní praxe. Já když jsem dřív nastoupil do autobusu a řekl jsem zdravím vás, přeju hezký den, tak ten šofér mi taky odpověděl, taky tě zdravím, ale jak se máš a ty co děláš ze řemeslo a takovýhle věci. No prostě jsme se normálně bavili, jak říkáte vy. Dneska už mi na pozdrav odpoví. Dřív, když jsem šel mezi lidi ke stolu, zeptat se, jestli jim chutnala večeře nebo prostě jestli byli spokojení, tak úsměv prostě
a řekněme, že takový kamarádský rozhovor. Teď už jsem mezi lidi přestal chodit, protože no, tak jo, bylo to dobrý. No, ano. Prostě. A ještě bych měl takovou jednu věc. Já, když jsem se ptal šéfu, jak tady budou mít volby, že Merkelová končí, jako koho oni typujou, tak oni mi řekli, že to je to druhý jméno si nepamatuju, ale to první je Markus Söder, spolkový ministr bavorský. A ten mě teda zve z židle takovým stylem, že potom jsem teda napsal přes velvyslanectví Praze Merkelový dopis, protože on měl projev na srazu sudeťáků a on tam řekl v tom projevu, že by nejraději, takhle, že by si nejvíc zasloužili Nobelovu cenu ty odsunutí od nás. Tak to mě teda rozčílilo takovým stylem. Se vám nedivím. Tak jestli tyhle ten se stane kancléřem, tak tě Bůh teda. On to je sociální demokrát, Söder, a ta druhý jméno je Lešnit. Jo, já to jsem zapomněl, přesně. No, a to je CDU, CSU. No. Takže takhle to asi je tam. Mm-hmm. A jako jinak, co jsem tak nějak, tady se nějak se povším, tak jako docela tady neříkám, že by lidi, asi možná lidi fanděj AFDčku, nevím přesně, neznám jejich program doslova, ale jako celkem dali, jako lidi říkají, no asi budu volit AFD. Nevím přesně, co to přinese, nebo co to je za partaj, nemám o tom povědomí a pak se taky hodně tady objevuje, myslím, že D-Linke. Ano, to jsou klasicky levičáci D-Linke. No, ono vůbec to vypadá tak. Dneska jsem četl takovou od jednoho politologa takovou úvahu o tom, že v podstatě ten Lešnit, nebo Lašnit, teďka nejsem si jistý, takže se netěší vůbec důvěře, že ten Söder je razantnější, je viditelnější, no on je taky pěkný hajzlik, ale že každopádně po těchto volbách se vydá Německo čistě na levicovou dráhu. No nevím, no, je to otázka, ale víte co, takhle zase, ono by to možná i mohlo být, protože když tak sledují tu podrážděnost lidí a tu náladu mezi lidmi, to prostě to tady takom pomalu přestává fungovat, i v tom zásobování, tak ono se to možná zhrhne nikam, nevím, těžko povědět, no nejsem politik, ale je to, ještě mám takovou jednu otázečku, dneska jsem něco četl tady v místním tisku, že snad Biden měl odtajit nějaký zprávy kolem 11. září 2001. Víte o tom něco podrobnějšího? Nic podrobnějšího jsem se nedočet. Vím to taky, že to odtajnil, ale nic podrobnějšího jsem se nedočet a jsem přesvědčený o tom, že se taky nic podstatného nového nedovíme. No, asi máte pravdu. Takhle podle mě osobně, mě to je, zase nechci být konspirátor nebo tohleto, ale podle mě to byla řízená demolice. No jistě, to říkali všichni odborníci. Takže takhle, tak, pane Kapale, děkuju vám moc krát, přeju vám hezký a příjemný večer. Strašně rád jsem vás zase po dlouhé době slyšel a jak bude volno, tak se asi nikdy vozím. Dobře, mějte se hezky. Smekám před vámi, nashledanou. Nashledanou. Tak, já tady mám jednu, mi přišel mail tady. Zdravím, pane Kapale, dnes mi mluvíte z duše. Pokud vezmu do hrsti selský rozum, očkovaní se netestují proto, protože by se přišlo na to, že vakcíny nebrání tomu, aby očkovaný roznášel virus dál. Možná je to záměr. Pak se budou ti naši neomylní papaláši divit, kde se tu nákaza bere a budou to svádět na neočkované. Také jsem někde četl, že je možné, že přijde epidemie chřipky či jiné nemoci, odnesou to očkovaní, jelikož budou mít imunitu rozházenou očkováním, že bude jejich větší úmrtnost. To se ale asi bude tvrdit, že umírají neočkovaní. Jinak pro zasmání. Nemáme tu turisty z Číny a Ruska, možná ani z Japonska, ale hlavně tu nemáme čipy do aut z Číny díky Skrčkovi ze Senátu. Už zase jedna automobilka stojí. Nošovice. Zdraví, Fanda. Fando, zdravím taky a díky za mail. Mám další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Chtěla bych vám jenom říct, jak jste hovořil o panu Kratochvílovi a péči jako policie o jeho dochvílnost. Jestli by taky tak byli dochvílní a kontrolovali pana Janouška. Co říkáte? No nekontrolovali. Že? Ano. Možná, že kdyby se rozdělili, že by stihli aj jako sledovat ho, jak dodržuje teda ten svůj klidový režim, kvůli kterému nemůže odsloužit svůj povinný jako trest.
Ano, takže může vlastně nahoru, na kole, může rehabilitovat jako... Na jachtu, prostě... na jachtu jel ano, do Jugoslávie nebo do Chorvatska. Ano, ano. A jestli pak jsou taky tak důslední, to by mě zajímalo. No tak je, pokud mám informace, tak pan Janoušek musel nastoupit do výkonu trestu. Ježmínko, no se zvědavá, jestli tam čtvrt roku vydrží. No, no to by mě zajímalo. Mě taky. Přeji dobrou noc. Mějte se hezky, nashledanou. Já jenom jednu věc musím uvést na pravou míru. Já jsem teď dostal o přestávce upozornění, když jsem hovořil o těch počtu obětí šestileté okupace za protektorátu Böhmen und Mähren, takže jsem řekl 360. Ono jich bylo samozřejmě 360 tisíc. Jo, těch tisíc jsem zapomněl říct, ale já jsem přesvědčen o tom, že kromě takových hnidopichů, jako je pan Nebeský, takže všichni ostatní pochopili, že mluvím o tisících. Tak jemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kopale, tady Michal Střebíče. Já jsem mluvil, já jsem minulý týden asi dvakrát volal a ani jednou jsem se nepředstavil, ale byl jsem tak hysterický, že jste mi ani nestačil pokárat. Takže za to se omlouvám. A já bych chtěl jenom, když jste se bavili o tom bidetovi, slyšíme se? Já poslouchám. Jo, když jsme se bavili o tom bidetovi, jste teďka mluvili, co odtajnil, tak vlastně odtajnil jediný dokument. A to bylo to, že vlastně... Aha, dá se to vyložit více způsoby, ale prostě oficiální verze je, že ty útočníky, jako což byly Saudové, ano, že, ano. Podle oficiální zprávy, tak ta zpráva je ta, že útočníky, že nepodporovala vláda Saudské Arábie, nebo vlastně saudsko-arabská garnitura, jo. Takže se to dá i vyložit tak, že je to třeba podporovat americkýho, ale to už je taková jako... Takže v podstatě odtajnili prd. Prd, já jsem si to myslel, oni to neodtajnějí, to je přesně to samé. Já teďka dělám ten seriál, každou neděli to chodí američtí prezidenti a teďka jsem hovořil a ještě budu hovořit o podivnostech při atentátu na Kennedyho, takže tady to je taky takový podivný. Já jsem nedávno, když bylo výročí, tak jsem viděl fotku plastového průkazu toho ATI, co to měl řídit, to letadlo, tak ono prý to bylo takové teplo, což je nesmysl z toho kerosenu, že to rozstavilo ty železní nosníky, ale ten plastový průkaz toho Muhammada ATI, nebo jak se jmenoval, ATA určitě, tak ten tam vydržel, jo. Jako na jednu stranu všem je jasné, že, nebo kdo má mozek, tak je jasné, že to bylo jakoby, jak se říká, inside job, čili jejich vlastní věc aby to pomohlo té mašinerii, která se tam rozpoustala. Ale prostě kolem toho vznikla v Americe taková legenda, já myslím, že už z toho hlediska to nemůžou vlastně, protože tím pádem by mohli rozpustit celé Spojené státy. Jako. No ono, já jsem nedávno četl, že ze začátku věřilo oficiální verzi spoustu, asi 87% lidí, ten zbytek nevěděl a bylo je velmi malé procento, který tvrdili, že to byla řízená demolice. Dneska se to otočilo, dneska už přes 50% lidí nevěří, že ty baráky spadly po řízené demolici, ale po nárazu těch letadel. A navíc další takové podivnosti, ta britská reportérka tam říkala, že spadla i budova číslo 7 a ona tam za ní byla vidět a spadlo to o 23 minut později. Jo, jo, jo. Ta třetí budova, kde byly ty archivy. Archivy a všechno, ano, no, to je ta budova 7. Jo, a další věc. Ona tam měla asi doletět třetí nějak letadlo, ale to už ne to, ale už to měli kudáci nachystané, všude byl nějaký termit nebo něco, tak termit. Říkali, tak už s tím prdnem. No. Přesně, tak, no tak ono se tam tak jednalo o to, že tam měly být uloženy hodně velký zásoby zlata, no a ty se rozstavili a zničili, jo. No, jasně, jo. Takže, zlato, ne? Taky. A další věc, do toho Pentagonu, tam byla díra v průměru asi 3,5 metru, jo. A nebyly tam žádný trosky letadla. Žádné trosky. A navíc tam v nějaké benzínce ta bezpečnostní kamera natočila, že to byla rachejtle, jo. A oni to, ten chlap si to prozřetelně nahrál na něco jiného, protože čekal, že tam pro něj přijdou a opravdu tam ty FBI přišli a ty gazety mu sebrali, když si to uvědomili. Jenomže on to potom zveřejnil to, co si nahrál, že jo.
Takže tam žádný, jasně, no, žádný letadlo nevlítlo, tam to bylo úplně jasný. Tam asi měli vlítnout, já si myslím, že tam byly, že všechny ty letadla byly nějaké bezpilotní, tak jak to bylo vlastně dle té operace Northwoods, která měla už tehdy s Kubou být. Takže to byly nějaké bezpilotáky a hold tedy ještě ty bezpilotáky neměly tak pokročilou avioniku a řízení jako počítačové. Takže prostě z těch, já nevím, 4, co byly naplánované, tak doletěly jenom 2. No, jako to je a navíc, navíc, pane Michale, když máme ty dva známé lety, co spadly, tak se zveřejnili no, oběti. Jo, jak tady ty oběti no, nad tou Ukrajinou, tak i nad tím mořem. Ale já jsem nikde, a vždycky jsem si říkal, jestli pak to někdy zjistím, já jsem nikde nečetl seznam obětí co, lidí, kteří měli být v tom letadle. No, tak to by tomu nahrávalo, že jo, jako druhou identitu dát, já nevím, pasažerům, já nevím, 500 lidem už je asi problém, no, tak no, tak nějak zahladili. A jinak ještě jsem chtěl, jak jste pouštěl tu Bartošovou, tak já jsem říkal, tak to je něco neskutečného, jaké krásné písničky vznikly. Já dělal jsem se, tak autorem hudby je Michal Penk, mm-hmm, a autorem textu je taťka od Terky Pergnerové, pan Eduard ano, Pergner. Už je neboštík. Ten už zemřel. Ano. No neboštík, no 2001 zemřel, mm-hmm, ale to je tak nádherný song. Jako, a teď, to je jenom právě to, jak byste, to jsem právě chtěl, kvůli tomu mají volat, jak vlastně ta kultura, jaká tady byla krásná, jak vznikly hudby, mm-hmm, a hlavně jaký byl humor. Když to vidíte, a i vy to tam pouštíte, Furšímek, Sobota a podobně, no to už kde to dneska je, že? A jak někdo říkal, že země, která se nesměje, je v totalitě, no tak bohužel, no, všechno. Ano, už jsme se o tom bavili s panem Mirkem v předešním telefonátu, no. No, no, je to tak, no. Dobře, nebudu zdržovat, perfektní pořad, o covidu jsem, jinak ještě poslední věc, jak jsem se bavil o té chřipce, tak americké CDC už někdy v polovině prázdní, myslím to bylo, řekli, že ty testy vlastně PCR, že jsou blbost, že to detekuje i chřipku. Jako, a od příštího roku, že stají nějaké nové testy. Takže vlastně třeba, já nevím, 60% lidí, co bylo detekováno, že mají covid, měli ve skutečnosti chřipku. Chřipku, ano, já jsem to taky četl. Pak jsem taky četl oficiální vyjádření tak našich toho týmu poradenského, kdy není ani jeden lékař, že se jedná o hoax, že to není pravda. No. Jo. Ale v podstatě, no, ten, jak jsem tady citoval toho vakcinologa, tak ten tam tvrdil, že nebyl detekován jeden jediný případ chřipky, což je blbost. No, takže já se taky domnívám, že tyhle ty PCR testy, a zase říkáme jako idioti PCR, my jsme Češi a nejsme Angličani, tak proč říkáme PCR? Přesně, já to taky říkám tak. A pane Kapale, já nevím, jestli si díváte, znáte určitě Chalupáře, tak tam je jeden, v jednom díle je tam nemocný vlastně, on je tam nemocný a teďka on říká, já necítím, nemám čuch. Ano, říkal, to říkal Sovák, ano, díval jsem se na Chalupáře. No a to máš chřipku, takže kdo ví, jak je to s tím covidem a s tím čuchem, protože přece vždycky, a když byla nějaká těžká chřipka, tak člověk necítil prostě, jo? Nebo měl změněné chutě, že jo? No jo, ale to jsem, já jsem teda těch chřipek moc neměl. Já jsem v životě měl chřipku těžkou jenom jednou a to ještě není dávno, není to dlouho, je to asi 4 roky. A opravdu máte trochu změněnou chuť, protože máte jako plnej nos, tak ani moc necítíte, ale u toho covidu, tak tam jste každý nádech cítil chemii, všechno, co jste pozřel, vypil, bylo chemický. Mně to připadalo, jako kdybych já jsem proto vůbec sem nejet, jo? Protože to bylo strašné. Takže při žádné chřipce se mi tohle to nestalo. Jo, určitě, jakože ten covid třeba má tady tyhle, ale že ta chřipka, že spousta lidí třeba, když nemělo chuť, tak třeba mohli být chřipku, že jo? No jistě, ano. Chemické, že? Ale řekli, jo, no, já necítím, no tak jasně, covid, jak kdyby chřipka už ani nebyla, že? Takže třeba měli chřipku, akorát prostě... No právě to... Doma... Já si pamatuju, že jsem měl tu chřipku, takže mi taky nechutnalo moc jíst, já teda, když jsem nemocnej, já teda moc nemocnej nejsem, tak, nebo častokrát, tak... No. Nemám chuť k jídlu, jo. Já toho teda vůbec nijak moc nesním, já jim hrozně málo, ale když mi něco je, tak opravdu nemám chuť k jídlu. Ale tady s tím covidem to bylo opravdu něco nechutného.
Víte, co mi to připomínalo? Jako když jim ty tablety, co se dávají do bazénu, do toho skimeru. Takhle jsem to cítil. No, ten chlor ještě s něčím. No, jasně, no. A jinak to je pěkné zvěrstvo, jak říkám, já mám rodinu ve zdravotnici, jak jste říkal, že ti očkovaní se netestují, tak je to tak. A teďka tam zrovna měli na celém oddělení, tam se jim rozšířil ten covid. Pracuje na interně, sestřičku, no, jako vrchní sestra. A zjistili, že covid tam donesl naočkovaný člověk. A prvního, že ho nebudou testovat, a pak ty sestry se nasrali a otestovali tu ženskou, která jakože byla očkovaná, že to nemohla přinést, no, tak otestovali, že nemá. Jo? A samozřejmě ona to měla, že? Takže vlastně potom došli k tomu, že zřejmě to tam donesla ona. Jo? Takže ho normálně násilím natestovali, i když doktoři říkali, že ne, tak potom ty sestry ho nějak večer šli otestovat. To je přesně ono, co říkal ten vakcinolog, že se netestujou se ty očkovaní, no, no, a že můžou, no, ten virus roznášet, aniž by měli nějaký symptomy, no, příznakové. Jo. No prostě je to hra, je to tady komedie a už to všichni víme, jo, a prostě bohužel někteří lidi jsou takoví, že než jim to řekne televize v hlavním zpravodajství, tak pro ně to nebude relevantní informace. I když dedukcí je to jednoznačné. Víte, co je největší tragédie, aspoň pro mě osobně, že je spousta mých skvělých a dobrých přátel, kterých si jinak vážím, tak že jsou totální covidoví sektáři. Peťám pro... Například. No, já vím, no. Skvělej. A Konva je úplně blázen, no. Konva, Balenčík. Já už jsem Radimovi volal, já se s nima se všema znám velmi dobře, týkám si se všema. A tak jsem říkal, Ježíši Kriste, je přece naprostej nesmysl, že nadháváš na Soňu Pekovou, která tady to dělá 20 let nebo kolik let. A krásně to řekla ty reporterce v DVTV. Já ten virus viděla, já jich viděla, já nevím, 3 000 nebo 30 000. 30 000. No. Tak vím, o čem mluvím, kolik jste jich viděla vy. A to je přesně ono. Já říkám taky jednu věc. To jsou lidi, kterých si opravdu vážím. Je matematik, ekonom, a ten Radim. Ale je to samý, jako kdyby se montoval člověk, který dělá automechanika do motoru raketoplánu. No jasně, přesně, no, tak. To je. No, tak, ale zase oni jsou tak inteligentní, že třeba potom, až se to provalí a bude to jako, že opiko, tak jsou podle mě charakterní a uznají, že prostě byli plašani třeba, si myslím. No, já si myslím, že to uznají, až to bude všechno na to, tak se to určitě uznají. Ale jinak jsou dobří, jinak je mám akurát dělat. Jako. Já taky říkám, jsou to mý kamarádi v podstatě, jo, a vážím si jich, ale tady to naprosto nechápu, no. No, já taky ne. Zrovna u Peti Hampla už vůbec ne, no. Ale no, taky. Dobrá. Tak jo. Nebudu zdržovat, pane Kapale, mějte se krásně. Mějte se hezky. Na skle. Tak a my jdeme na další SMSky, kterých se tady vyrojilo. Dobrý večer, ptám se, zdali je vám známo, že po očkování může člověk onemocnit zánětem mozkových blán díky Jitka východní Čechy. Objevily se nějaké případy, vím, četl jsem taky něco, ale zase jsem četl na druhou stranu, že to je opravdu jenom malé promile, ale po AstraZeneca, proto ji taky většinou lidi odmítají, tak jsou tam ty velmi velké nebezpečí trombů, tedy trombos, krevních sraženin, a jsou na to už dost úmrtí. A podle Pfizeru je zánět srdečního svalu. Takže ono to opravdu... Ale v první řadě, paní Jitko, sám Pfizer přiznal, že klinické zkoušky skončí v roce 2023. Takže ten svět, který tím Pfizerem očkuje, tak všichni ti očkovaní jsou ve formě pokusných králíků na něco, o čem nikdo neví, jak to bude působit za 2, za 3 roky. Já osobně říkám, že tomu nevěřím, té vakcíně nevěřím, a navíc z Izraele je úplně jasný, a tam jsem, zase už jsem to říkal, četl, že ti
očkovaní na rozdíl od těch přirozených imunitních lidí, imunních lidí, jsou náchylní k té reinfekci 6x až v některých případech 13x. To znamená, že to, že naše vláda neuznává protilátky, tak je zločin proti lidskosti a nutí ty lidi do očkování. To je zločin proti lidskosti. Moc ráda vás, další SMSka, moc ráda vás už několik let poslouchám, jste báječní, přeji hodně zdraví, zhodně a hodně vděčných posluchačů, píše paní Jana. Paní Jano, děkuju moc krát. Víte, my všichni, co tady na Svobodném rádiu pracujeme, to děláme pro vás. Protože nebýt vás, našich posluchačů, no tak bychom mohli křičet jenom do lesa někoho. Takže díky, že nás posloucháte. Pane Kapale, co říkáte na zatčení Rusa Alexandra Franchettiho na pražském letišti? Zdraví Jaroslav z Vysočiny. Pane Jaroslave, už jsem se o tom zmínil. Údajně je na něj vydán Ukrajinou zatykač pro iniciování anexe Krymu. A četl jsem, takže už se ozvali i ruská strana s tím, co říkala ta mluvčí Kremlu Marie Zacharová, že to nezůstane bez odezvy a že to je jenom další z případů napadení v podstatě Ruské federace bez jakéhokoliv důvodu. Ty jsem tam četl potom ty diskuze těch sluníčkářů, těch lidí a zase bylo jich tam spousta pod tím článkem. Ze začátku jsem tam viděl před 2 hodinami, před 3 hodinami, před 10 minutami. Oni to totiž schválně řadí tak, že hned pod tím článkem jsou jenom sluníčkářské reakce. A teprve, když jedu hodně dolů a přejel jsem tam spoustu stránek těch komentářů, tak tam teprve byly ty komentáře realistické, reálné. A nejvíc mě tam opravdu dojalo ta, já nevím, jestli je to hloupost nebo nevzdělanost nebo neinformovanost těch lidí, protože tam bylo spousta lidí, kteří tvrdili, že žádnej to referendum je neplatný, protože ho to nepožádali ukrajinský parlament. No tohle to může říct jenom opravdu hlupák. Protože od doby vzniku samostatné Ukrajiny, ale ještě za trvání Sovětského svazu, měl Krym autonomii. Krym měl autonomii, že měl vlastní parlament, vlastní vládu a bylo to něco podobného, jako bylo ve Španělsku Katalánsko, než se tam dostali k moci socialisti a tu autonomii jim ostříhali a osekali tak, že v podstatě už ji úplně zrušili. A ti lidé, kteří tam byli v té vládě, autonomní vládě oblasti toho Katalánska, sídlili v Barceloně, tak ty si udělali přesně ve znění ústavy Španělska referendum o osamostatnění se Katalánska a ty lidi jsou dlouhodobě ve vězení a někteří z nich jsou ve vězení i jako poslanci Europarlamentu a ten katalánský premiér se už celá léta je v exilu, protože jinak by mu hrozilo 20 let. A stejně tak to bylo s tou Ukrajinou. Ukrajinské ústavě, když vznikla Ukrajina, tak tam byla jasně deklarovaná autonomie Krymu s tím, že mají vlastní vládu, vlastní zákony, ale musí být v souladu s těmi ukrajinskými. V ukrajinské ústavě kyjevské vlády od vzniku Ukrajiny byl zakotven paragraf o vypsání referenda o setrvání Krymu v rámci Ukrajiny. To referendum nebylo nutné vypisovat po souhlasu ukrajinského parlamentu, protože tam byla ta autonomie. Byly tam dvě ty referenda. Hned po vzniku Ukrajiny proběhlo na základě
té ukrajinské, ale i krymské ústavy referendum, kde se ptali, zdali chtějí být na Ukrajině, anebo zdali chtějí se přidat k Rusku, k Ruské federaci. Protože ten Sovětský svaz se rozpadl, Rusko bylo totálně díky Jelcinovi na huntě, Gorbačov to začal, Jelcin to dokončil, tam byli dokonce tak, že opravdu tam utíkali lidi z vojny, protože jim nedávali najíst, nedávali jim žádný peníze. Takže oni v tom prvním referendu na té Ukrajině, na tom Krymu, souhlasili s tím, nebo chtěli, vyjádřili většinou je, bylo to přes 80%, že chtějí být součástí Ukrajiny. Protože předpokládali, o Ukrajině se říká, že to byla obilnice Evropy, takže tam se budou mít líp než v rozkradeným a rozpadajícím se Rusku nebo Ruské federaci. Pravdou byl opak. V roce 2000 přišel k moci Putin a začal to otáčet. Dnes přesně na základě této ústavní pravomoci, jak ukrajinské ústavy, tak krymské ústavy v rámci autonomie, bez souhlasu, nutného souhlasu kyjevského ukrajinského parlamentu, se vyhlásilo druhé referendum o tom, zdali chtějí občané Krymu zůstat součástí Ukrajiny, anebo zdali chtějí se včlenit do Ruské federace. 96% tehdy, 96 nějaký drobný, myslím, procent těch lidí, kteří přišli k tomu referendu na Krymu, a bylo jich tam, bylo tam účast, tam byla snad 90%, tak chtěli do Ruské federace. Samozřejmě to přijetí do začlenění Krymu do Ruské federace musela odsouhlasit ruská Duma, tedy ruský parlament. Protože kdyby to ten ruský parlament, ta Duma neodsouhlasila, no tak by ti lidé mohli tisíckrát jít do Ruska a nebylo by to nic platné. Ta Duma samozřejmě s tím souhlasila, protože Krym byl od dob Kateřiny Veliké přes 200 let čistě ruským. Tehdy tam Kateřina Veliká, tak on to byl spíš kníže Potěmkin, tak porazili ty Tatary, a protože tam byla nadvláda tatarská, tak je porazili a začlenili to do ruské tehdy říše carské. Takže vždycky byl Krym ruský. No a teď tíhleti lidé psali takovéhle nesmysly. Na druhou stranu, proč se nezajímají o to, že se od Srbska nezákonně odtrhlo Kosovo, aniž by v Srbsku, a tam v té ústavě neměli v srbské žádnou autonomii. To byl unitární stát, nebo federální stát. Takže tam bez jakéhokoliv referenda, jakéhokoliv plebiscitu, se zkrátka Tači rozhodl, že se Kosovo utrhne, protože tam Američani potřebovali, a potřebovala se tam hlavně vydělat šílený prachy Madeleine Albrightová, která tam začala dělat ty mobilní telefony, ty sítě, ty stožáry a takovéhle věci. To tam nechala, rozjela tam ty mobilní telefony v tom Kosovu a pak to asi s pětinásobným ziskem prodala. Tak to byl jeden důvod. A druhý důvod, v Kosovu je jedna z největších vojenských základen Spojených států. Proto tam šli. Ale to se nikdo nezajímá, že Kosovo bylo ukradeno. Nikoli v Krym. Tam nebyla žádná anexe. Anexe byla v Kosovu. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. A, zdravím, Pepo. Zdravím posluchače Svobodného rádia. Chci jim také poděkovat za to, že poslouchají opravdu jediné svobodné. Já k těm vakcínám a k všemu tohle si chvilku můžu, jo, tak můj názor je přeci od začátku jasný, když jsme si začínali šít roušky a začali mluvit o tom, že za 2 měsíce nebo do půl roku bude vakcína.
tak už v té době jsem prostě, mi tam něco velmi smrdilo, jo, že na novej virus, který nikdo v životě neviděl, nezná, už do půl roku budou mít vakcínu, jo. A já se očkovat v životě nenechám. Opravdu je to nenechám a ono to, jak sledují ty lidi, tak ono opravdu, ta vakcína má ty důsledky po té doktorské stránce, že jo, jak jste zmiňoval, pane Kapale, ale ona jim bere city těm lidem. Oni se stávají chladnými. Ono to mění, prostě útočí to na to DNA lidské, že jo, mRNA, mění to ten genom. Je to genová prostě zkouška obyvatelstva a opravdu lidem nedoporučuju se vůbec vakcinovat, podporovat přirozenou imunitu, kterou nám Vojtíšek zakázal a lidi prostě držme se a věřme, že to všechno dobře dopadne, protože já mám ještě dneska, pane Kapale, takovou zkušenost, že jsem vezl 60-letou paní domů, když jsem jel z práce. A ona, že dříve byla ve straně zelených, jo, a pak vystoupila a teď uvažuje po, zase já se říkala, 12 letech, že chce vstoupit zase do strany zelený, že doufá, že jako dostanou nějaký to, protože jí mrzí to životní prostředí, jak se za ty léta změnilo, jo. Že, až se s ní budete, Pepo, zadržte chvilku. Až s tou paní budete zase někdy mluvit, taky vysvětlete, že nejvíc škodí přírodě a ekologii zelení a podobní šílenci. To jsou největší škodiči, kteří té přírodě můžou škodit a škodí. Jak jsem jí vezl domů, tak i na to došlo všechno právě a já jsem jí otvíral oči celou cestu, pak došlo téma i na paní Jourovou, tak jsem jí říkal, ona, pane Kapale, to mě vyrazila dech, já jsem právě, ona říkala o těch zelených a já říkám, no já jsem SPD a ona, to je co? Normálně vážně, takhle se mě zeptala a říkám, vy to neznáte? Ne, říkám, to je pan Okamura. Jo, a co ten Okamura prosazuje a to, tak se mě ptala, že jo, tak jsem jí prostě říkal, že máme odvolatelnost a jasný. Pepo, prosím vás, skaťte to, jo, skaťte to. Jasně, no, a pak došlo i na tu Jourovou, to musím říct, tak i na Českou televizi, tak se mi všechno vysvětlo, že a ty informace si dohledává, ať hlavně neposlouchá propagandu jednostranou, kterou si my i platíme a tak to je prostě, jo, ale když to vidím, jak ty lidi prostě nereagují a slepě poslouchají tu televizi, tak mě je z toho smutno. No a proto poslouchejme Svobodné rádio, protože tady ty informace, i když jsou kolikrát ostré, tak ale zocelňují naši duši a kritické myšlení. Děkuji moc. A mějte se moc hezky, pozdravu ještě jednou posluchače Svobodného rádia. Dobrou noc. Tak já vemu další SMSku, abychom se dostali taky na SMSky. Co říkám na toho zatčeného Rusa, já už jsem o to, pane Jaroslave, mluvil, takže řeknu jenom krátce, já se obávám, že to pocítíme všichni a mám strach, aby nám nepřitáhli kohoutky na plyn. Protože to, co dělá Česká republika, to je nesmysl. Už jenom vzpomeňte si na Nikulina. Další SMS-ka. Vážený pane Vladimíre, nevím, jak dlouho budou trápit národ s tím nošením těch hadrů na hubě. Už jeden rok jsem nešla ven, protože je to pro mě ponižující, píše paní Marie. No, paní Marie, já se vám vůbec nedivím. Pro mě to je taky ponižující. Ale teď jsou dvě možnosti. Buď to nebudu vůbec nosit. Já do některých krámů už to vůbec nenosím. A tam, kde vím, že tam není hodně velký počet lidí, to vůbec nenosím. A potom nosím to, říkám, pod nosem do těch supermarketů, protože bych se tam musel s těma idiotama neustále hádat. A kdyby mě bylo, já nevím, 40 nebo 30, no tak bych se klidně hádal, ale v mým věku já už se s nima hádat vůbec nechci, protože já si říkám, že to ani nemá cenu. Tak, další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Hamos Pavel od Kona. Pane Kapele, jak jste v začátku mluvil o té naší
závislostí na té ropě. Já jsem zrovna dneska poslal nějaký odborníka na energii a ten tvrdil, že my jsme zatím soběstační ve výrobě elektrické energie zatím. Ano, ale jenom 5 let, potom bude mít nedostatek. Ano. A bude muset ještě do dokupovat, takže nám tohle to hrozí. No samozřejmě, protože se do 5 let má zavřít všechny uhelné elektrárny kvůli tomu zelenému údělu, co nám nutí ta Evropská unie. Další věc je, že prostě spotřeba energie stoupá, že jo, všim. A další problém je, jak bylo teď v lednu, měli v Německu ten blackdown, byli bez té energie, tak oni odebírali energii od nás, ale ty Němci měli levnější než naši koncí spotřebitelé. Jako. Oni mají furt levnější a vysvětloval to tady energetik, odborník přes energii, Hynek Beran, ten to tady dvakrát už vysvětloval, proč my máme dražší energii než Němci. Právě proto, že my platíme v té ceně, konečné ceně té energie, i ty převodové, ty dráty, abych tak řekl, ale Němci tohle, ty převody, teda ty dráty, tu dopravu neplatí. Takže proto mají nižší cenu elektriky, než máme my. Je to paradox, ale je to tak. My se na úrovni africké kolonie. Ano, my jsme, ano, přesně tak. Pro naše obyvatele všechno je dražší a horší. Ano. Než pro cizince, jako. My to říkáme furt, že jsme kolonie. A lidi neotevřou oči a nevolí to Okamuru, když ho nemají rád. Potřebujeme by měl víc hlasů, protože on má 20 poslanců, což je bohužel málo. Tak to bude horší a opravdu z nás bude kolonie německá, nic jiného, jako. Ono to vypadá ještě hůř, ono to vypadá tak, že pokud byste dostali k moci Piráti a Spolu, Pirátostan a Spolu, tak by to hrozilo naprostým rozpuštěním České republiky jako takové, protože to je ten konečný cíl Evropské komise, aby se zrušily jednotlivé národní státy a stalo se něco jako Spojené státy evropské s tím, že v těch jednotlivých státech, bývalých, suverénních, tak by byli jenom jmenovaní guvernéři, to znamená žádná vláda, žádné zákony, všechno by to řídila Evropská komise, kterou nikdo nevolí. A to nám tady reálně hrozí, pokud by se dostali k moci a měli víc jak 101 poslanců, Pirátostan a koalice Spolu. No ale jako Topka a KDU je to samý, že jo? No to je v to... ODS. No to je v té... V obě dvě ty koalice, jak Pirstán, tak ten spolek. No. To je jedna a to samý. To je prostě katastrofa. Je. Tak já nebudu rušit, tam mám prostě další. Dějte se, naschle. Naschle. Tak tady mám jeden mail ještě, a to bude poslední mail. Píše mi náš posluchač Střebíče, ale Vlastík. Omlouvá se, ale selekci árijské rasy od zbytku lidstva se soukmenovcům z IG Farben cyklonem B nezdařila. Proto tedy vkládají své naděje do očkování Pfizerem. Dá se odhadnout, kdy začneme padat jako mouchy a budou se nám rodit postižené děti? Celé to očkování vede jedním směrem. Očkovat co nejvíce lidí tolika dávkami, co jen půjde. Aby tím zdůvodnili finanční kolaps financí na zdravotnictví. A tak nás donutili k plně hrazené lékařské péči z vlastních kapes. A tak nám ukradli poslední výdobytek těžce vybojovaný našimi dědy a otci. Takže ten, pane Vlastiku, je to smutné, ale opravdu to je tak. Berou nám tady to, co naši otcové a dědové za co opravdu bojovali a za co krváceli. Tak poslední dotaz už je po deváté. Pane Kapele, víte, že kdo vyznává šariu nebo talmud, se nemusí dát očkovat? Ivana, já vím, že se nechtějí dávat očkovat ortodoxní židi. Ti ortodoxní židi, to jsou ti v Izraeli, kteří nosí takový ty skroucený pejzy a chodí furt k té zdinářku, tak ty jsou jediná entita, která se v Izraeli odmítla očkovat, a ten jejich nový premiér Betengi,
jestli se tak jmenuje, já nevím přesně, tak ten prohlásil, že ta další vlna, teďka veliká vlna, jde na jejich vrub, protože se nechtěli očkovat. Ale vím o tom, že se nechtějí očkovat samozřejmě i Mohamedáni, protože jim Mohamed zakazuje všechno, co není od Aláha, a jiné chce nejsou od Aláha. Takže já jsem se už několikrát ptal Zdenka z Německu, jestli se Mohamedáni tam, u nich jich tam je hodně, jestli se taky nechávají očkovat. A oni o tom vůbec nikde prej nejsou žádné informace. Takže paní Ivano, opravdu ti Židi, ti ortodoxní Židi, kteří vyznávají Talmud doslova, a Mohamedáni, kteří vyznávají právo šaria, tak ty se asi očkovat opravdu nechtějí. Na ty to taky neskoušejí. Zkoušejí to na nás a my jako ovce si necháváme píchat do sebe všelijaké sajrajty, o kterých nevíme, co to s náma za 5 let udělá. Já jsem četl takový konspirační teorii, fake nebo hoax, že ti lidé do 5 let po očkování začnou mít velké zdravotní problémy, a dokonce se tam psalo, že vypuknou ve větší míře ty všelijaké civilizační choroby od rakoviny počínaje přes cukrovku a dalšími takovými nemocemi. Takže uvidíme za 5 let, jestli tady budeme, aspoň teda já nevím, a já se teda očkovat nenechám. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s vámi. Jo, já tady mám ještě jednu SMS-ku od paní Emitu, to přeštu a končím. Dobrý večer, pane Kapale, proč pořád pohlížíme na Německo, co se tam děje? Vždyť oni jen čekají na nějakého vůdce a náš stát ani nemusí. A kromě sebevědomí posílíme víru v Boha, posílíme schopnost lásky a radosti. Děkuji, Ema. Protože v to, co se stane v Německu, to, co se děje v Německu, tak do půl roka, jako naše naprostá německo-americká kolonie, se zavede i u nás. Takže to, co tam teďka mají, tak my tady budeme mít za půl roku. A na druhou stranu, já věřící nejsem, takže já nikomu neberu víru, ale já zase říkám, že bychom měli být sebevědomým národem. Ale když tak pozoruju ten cvrkot teď před volbami, tak to sebevědomí se mnohdy zaměňuje za tupost. Protože jestliže si někdo může myslet, že Volný blok něco udělá pro lidi, tak je to opravdu, ale opravdu stupidita. Tak, vážení přátelé, ještě řeknu proč. I kdyby se nakrásně dostali do sněmovny, jakože se nedostanou, tak je tam všichni budou naprosto ignorovat. Budou to naprosto vyhozený peníze do luftu. A proto doufám a pevně věřím, že se Volný blok do sněmovny nedostane. Tak, vážení přátelé, to bylo ode mě všechno a pustíme si Jarka Nohavicu a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady bude spisovatelka Lenka Procházková po poměrně dosti dlouhé době. To je ode mě vše, přeju dobrou noc.